Já vás vítám u dalšího videa na hru Far Cry 3 a tady už jsme teda vylezli na tu věž. Docela nezáživný. Ale rovnou tady půjdeme na tady to stanoviště, protože je to celkem blízko, ale my si vlastně můžeme vybrat. Jedno je tam tím směrem, jedno tady. A tak to je jedno, tak půjdeme nejdřív semka. Jestli tam doletíme. Ježiši. A tak skákej ale. Hop. Leď. To, osvobodíme pár stanovišť a půjdeme na další misi. Tak, ještě si je označíme. Nechtěl bych je mít na označený. Tak. Ještě tamhle. A jako kluci jste celkem jako... To sem nechoď, ty vole. Mě to úplně zkazíš. Tam je to označenýho nemáme. Jaj, takže my to nemáme označený úplně všechno. A zase bychom to postrali, ježiši. Ale já fakt nevím teď jak na vás. Tak, dám si říct zobku. Tak, to vyšlo. Teď tebe. Tak. Tak, jestli nám to trošičku vychází. Tak, ty už ale něco tušíš, že? Nebo? Nic nevíš. Hotovo? Yes. Tam máme další stanoviště. Tak, akorát je nemáme obraný, takže si ještě obereme. A jinak si myslím, že OK. Tak, kolik ještě zbývá stanoviště? Ještě 5. By šlo, to už není hodně. Tak, karta, lékárnička. Munici, ty počkat. Já teďko nebudu kupovat, ale munici. Na každém přece stanovišti bývá nějaká ta bedna s municí přece. Není to ani tady? Že bychom si mohli zadarmo to. Nabrat tady munici někde. Není to vážně nikde? Come on, do this. Asi ne? Ne, počka, nahoře jsem nebyl. Nahoře by to mohlo ještě být. Co? Mám tady akorát toto. Tebe jsme ještě neobrali. Tabulka čokolády, ty chceš mít sladký den, co? No tak je to vážně. Počkat, cože, peněženka je plná. Nechce se mi tomu věřit. To by znamenalo, že bychom si mohli něco teoreticky nakoupit. Tak, přece jenom to budeme muset teda to. Počkat, proč mi to neprodalo tady ty věci? No, prodalo? Jo, už jo. Jo, neměli jsme vlastně plnou peněženku. A my si teďkon můžeme koupit... Počkat, toto si koupíme, léky si vyrobíme, měli bychom mít nějaký listy a ještě, kde to je, jo, speciální zbraně. No, já jsem zásek normálně. A my si koupíme tady tu odstřelovací to, a
ostřelovačku, teda ostřelovací ostřelovačku, přesně. A co si ještě vezmeme? Měli bychom mít všechno. Útočné pušky, tady nic není. Vlastně už nic ani kupovat nemusíme, my všechno máme. Akorát z těch speciálních zbraní, akorát nemáme všechno. No, tady máme ještě ty dva nože, tady ten je takový special, tak ten si necháme. Tak a... No. Počkám, má to tlumič? No ta počkat. Já jsem si nevšiml, že to nemá tlumič, tak to je v prdeli. Protože já potřebuju sniperku s tlumičem. Takže... To nebyl úplně dobrý kup. Musíme to zase teda vrátit. Ostřelovací pušky. Toto... Já to nechci odpojit, já to chci napojit. Použít. Jo, jsem si to nevšimnul. Tady vlastně by to ukázalo taky modrý jako to příslušenství. No tak máme smůlu. Mohli jsme mít úplně top odstřelovačku. Tu nejlepší, co tady ve hře vlastně máte. Ale bez tlumiče to úplně to nejlepší není teda. Tak, vezmeme si káru. A kam teďko musíme? Musíme... Počka, my musíme semka. Takže my káru nepotřebujeme. My se tam takhle hodíme. No tak... Tak řekněte mi, co s penězma, vej? Tak stejně to musíme utratit, takže... Ono je de facto jedno na co potom. Tam bychom si mohli nějak doletět, ale odkaď. Moc daleko nedoletíme. Nebo počkat, vlastně jo? A to je super, já možná vím, co to je za misi. A ta se vám bude páčit. Tools of the trade? Party favors. I've been waiting to light this place up, as we Americans say, for a very long time. Sam, you're American? Yeah. My father was in the Navy SEALs. I was born when he was stationed in Texas, and then he was relocated back to Deutschland. Oh, Uncle Sam. I get it. Yeah. One of the founding fathers, I think. You might want to look that up. Forget it. Let's put some candles on this cake. Drive to the oil reservoirs. I'll cover with the 50 cal. Nevěděl jsem, že jsi pekař. Ty třešničky, to z něho lákavě. A třeba zajedeme. Jste stejně úplně govnu. To, počkat, ale my musíme jet na 4 celkem to, že? Chápu to tak? Ale ty nejsi moc dobrý řidič, jako kam. Tak, to jsme vyhodili do vzduchu. Co teda máme udělat? Tak to by bylo. Tak, ty jsi taky hotovej. Tak, tady bude loto v zábavě, ale... Musíme ale odjet. Kam pryč? Co je to za minutu, to bobne?
Tak, ty mě krej pořádně, ale. Tak, teď zajdeme semka. Opadala, my jsme se tady zasekli. Jej, jsme. Tak, čo robíš? Máme jednoduchou misi. Nechat se skoro zabít. Když to vás nezabilo, to teď vás spálím. A ty střílej trošku lépe. To je trapný, co tady předvádíš. Jo, tady jsou bedny s municí. Dobrý, už jsem myslel, že půjdeme trošku na suchu. Tak. Ježiši. Vás tam je. Tak. Ježiš. Už vím, proč nemám tolik. Ty životy klesaj. Je tady ten hajzl. To jsme trošku ubodali. Tak, vylečíme se nějakou vestičku. Nemáte tady čistě náhodou? Asi ne. Ani tady nahoře. A tady něco je. Tak. A to tady nic není, ty vážně, jste pravdu, hoši. Tak, rychle pryč. Musíme rychle pryč. Začíná být tady vedro. Jaj. Myslím si, že asi kamarádi nebudeme. Tak to je jasný, srdce, kámo. Ty vole, ty vaše raketomety se fakt serou. Chytej. Tak, co tady ještě máme? Munici. Tak. Hotovo. No. Tak co vám je? Tvá se tady snažím. Snad to najdeme od začátku, že ne? Tak a pojď seme. Musíme to tady rozstřílet. Já to tak nevidím, jelikož už to jdu po druhý. To já ti budu krejt, ty vole, mezi tím tvoje, já tady kryju tebe. No.
Tak, kam teď? Ještě tamhle. Musíme se snažit. No jo, já vím. Jojojojoj. Ta rakety skurvený. Tak chytej. Jaj, o munici. No tak šup šup šup. Rychle pryč. Prošlo nějaké střílení. Aha, tak ne. Kam teď, ty vole? Jo, rovně. Dobrý. Jaj, přesně takhle. Jo. Machine gun. I am going in. AI. Hop. Jajajaj. Kluci ušatý. Od vás blázním. Nestíhám vás. Go. Co se tam schováváš? Tak se objev, ne? Už. Ne, nebudeš snad řídit ty. Jojojoj, ty se si nastareš. Ježiš, jak ty to jezdíš? A to víš, že jo, přesně tak zase to dělá. Jo, jako vážně? America, fuck ya! Now we put the cherry on top. We'll kill Hoyt at the poker game. Don't leave me hanging. Meet me back at Hoyt's compound. No, to víš, že jo. Ale už to rozbitý není, co? Aspoň, že jsi mi tady nechal káru. Tak jo, potom mám jít teda za Hoytem. Na trošku pokru. A ono je to tady. A než tam půjdeme, tak si tady snad ještě půjdeme na jedno stanoviště. Což, mohli bychom. Tak, tady nic na prodej tak nějak nemáme. Munice, ty nějak hodně munice, ale... Nechci nakupovat munici. Na co? Další dovednostní bod 4. Jaj, počkat. Asi mi to tam nerozdělilo, sakra. Nebo jo? Jo, vlastně jo. O, umožňuje vést další palu. Aha. Expo na dlouhé zbraně, jasný, budeme střílet do poku. Co tady ještě máme volný? Toto.
A teoreticky už potom nemáme nic, už jenom toto, ten kšeftář, potom toto. Jasný. A nává adrenalinu. No, super. Tak, chci káru. Chci káru, hoši. Takže mi... A tak, robíš si ze mě. Hajzle, jeden božkový mě přejel, viděli jste to? Já jsem si nevyrobil ty lékárničky, poslední dvě. Ale tak vyrobím si za chvilku. Ještě čas máme. Tak se hezky projedeme, aspoň zase přírodou. Uvidíte moje řidičské schopnosti. A vezmeme to zkrátkou. Jestli to auto tam teda jako se vyplazí. Tak a teďkom vezmeme úplně mega zkrátku. A to, že tam doletíme. Tak, už nemůžu s tím zatáčet. Už jo? Už tady někde. Čiča. Tak, taky jsi označený. To bude takový překvapko tady. Co mě bojím? To je další těžkoděnec. Ten nikdo už nebyl. Těžko říct. Kaj? Je tu někdo. A to je teďko nemůžu dolů, co? Co kdybych tam takhle hodil jakože... kamínek. Oni se otočej. Já se přitáhnu, já i oni tam jsou dva, už ho vidím. Nich taky nevím. Tak, to by šlo. Tak, ty jsi taky tuhej. Taky dobře vyšlo. A tady ten si toho všimne, ale když tady tomu dám likvidaci, tak je ze zadu. O prdele. Tak vykoukni. Je to, doufám, že jo. Já jim jsme asi pustili tygra. Tygr nám pomohl. No, že mě to nenapadlo dřív, ale... když se to jako posere, vypustit zvíře. Co ti je? Tak se ještě uzdravíme. Lékárnička bude vevnitř, takže si budeme šetřit jeden slot a... počkat výroba, léčení. Kolik to můžeme? 4. 4 vyrobit, jo. Aha. Tak to máme asi finitula komedia. A my tady máme i speciální šípy. Počka, molotovový, granátový. Moc to nepoužíváme, teda jako tady ty kraviny, takže... počka, co mám tady blíž, jaký tlačítko? Tady to mám blíž. A vyrobíme si toho víc. A tady nic. Tady taky nic. Průzkum. Tak to máme asi všechno. Já, ještě máme toto.
ale my už to nikam rozjet nemůžeme, takže to máme tak jako do příště. To se nám asi zase odemkne, až budeme trošku dál v hlavní dějové lince. Takže lékárnička, super. Jinak lékárnička se dá i tady koupit. Takže když nemáte, chcete si spíš koupit než vyrobit, všechno je možné. My teď stejně musíme do toho spotřebního zboží, takže tady rovnou máte léky, anebo tu vestu, takže tu rovnou chceme. A speciální zbraně teda nám nepřebyly. To je takový chudý. Tady ten bík, nevím no. Brokovnice asi ne. Já jsem takový jakože jedna zbraň takováhle, že prostě ať je to kuše, luk nebo něco. Vrátí se vám munice, takže to je úplně nejlepší do začátku. Potom něco dobrýho na střílení. Na kratší, jako na střední vzdálenosti. Ostřelovačka je samozřejmě s tlumičem, to musí být prostě. No a potom, když to jde do sraček, tak toto. A už to jde úplně, tak máte tady ještě na výběr z takových kravinek. Ježiš, já jsem si píchnul tady tu injekci. A to jsem nechtěl. No počkej, čiča je tady. Co mám je? Jaj, tady ten šíp, super. Erkem normální šíp, jasný. Jak to zase dám zpátky? Zase takhle? Jaj, no dobře. Ty vole, už vidím, že někoho budu chtít na stanovišti střelit normálním šípem. Ty vole, dostane takovejhle barabum. No což, tak jsme si zastřeleli. A tady to vypadá, že by mohlo být nějaká relikvie by tady mohla být, co? Počka, nebyli jsme tady už jednou? Ne, nebyli vlastně. Tak, tady sem hodíme granát. Otevře se nám tady chod. No a je to. Dostaneme další 250 expu. Strašně super. Už jich máme 22 ze 120. Tak, tady nějaký želvičky. No a kouknu se na mapu. Já dokonce z paměti nepamatuju, co všechno ještě jako musíme. Jo, takže nám zbývá jenom tady 4 stanoviště a jedna věž. Takže tu věž udělám. Myslím si, že za kamerou asi. A ty 4 stanoviště bychom si ještě jako mohli dát. Jako takový bonus do příště. Tak a potom bychom mohli na tady ten úkol a je taky možné, že kdybychom to osvobodili tady to všechno, tak by se nám otevřely snad i ty speciální zbraně jako úplně všechny. Takže bychom teoreticky potom mohli tu peněženku trošičku víc provětrat. A potom tady máme ještě tu speciální misi, která v normální hře není. Je to akorát v té lepší verzi s tím rozšířením. Takže jsem na to hodně zvědavý, protože vůbec nevím, co tady v té misi je. Takže to. A ještě jsou tady vlastně. Počkat, co to je? A tady to taky nevím, co je teď konkrétně. Tady to jsou vedlejšáky, ale nejsou nějak úplně moc jako zajímavý. Možná, že nějaký vedlejšák ještě jako vezmu, ale to už asi možná jenom zřídka. Co je toto? Jaj. No dobře. Tak jo. Za chvilku bude náš ostrov taky úplně náš. I ten, na kterém zrovna jsme. A tady to budeme muset ukončit a určitě nezapomeňte dát like a odběr, jestli se vám tyto videa líbí a uvidíme se u dalšího videa, tak se zatím mějte a čau.